Zdravím vás lidi u našeho prvního videa, kde najdete ty nejlepší klipy z našich streamů. Rozhodně doporučuji na naše streamy chodit, páč tam zažijete tu největší srandu, kterou nikde jinde nezažijete, pochopitelně. A bez dalšího kecávání se vrhneme na ty klipy. Obejít z druhé strany a překvapit je z druhé strany. Textury. Wow. Zákon schválnosti. Ještě dneska mi Warzone normálně fakt čelí. Bez lagu. Krásně. Eňu, ňuňu. Tohle je prostě karma. To chcete. A, jsou vizuály. Zmrdě. Pojď sem! Marek, dej mi 26. Tady, pomíhá, vole. On reálně bunny hopuje, co si vole, kamet? Borec si myslí, že ve Valorantu, co to je? Jak se to neužívá, co? Když vyhrává. Já jsem se to neužíval, kámo. Co to jako, že dělá nějaký píčoviny do mikrofonu. Jo, my tě slyšíme, vole, bez schválí. Co to tady hraješ, počkej. To je Fortnite. Já budu Ty vole, proč radši nehraješ něco pořádnýho? Je v černém rohu, je jako plišák. Ne, to je hajzlo, my nesedu. Čeku normální vlasy. My jsme v čekárně. I oni nemají vlasy, čuhaně. To bude na dlouho se mnou. To bude na dlouho. Ne. Kamo, to není vůbec useless, reálně. To je nejlepší, jo. Lukáši! Ne. Ještě jedno. Však se směju, vole. Odkud jdeš? Však se směju. On je ještě mentál. Někdo hodil škybry toiletu. No mě někdo hodil škybry toiletu. Hej, Kuba je prostě overpowered. A ještě na mě někdo hodil bombu. No Kuba, no. Netroll. Kuba, jak si to užíváš? No, tak dozad tam můj. Jak se to neužívá, co? No, nejsou tak špatní, ale. To je papilo. Mají je papilo. Kámo, Adam dosáhl, že mi dá. Prostě vy na mě mluvíš. Já bych nechtěl vědět, jak to zní v tom. Jak to zní v publikách. Pomoc mi, dětka. Kámo, mi dáš své peníze. Kam jsem? Kam? Sem, půluj. Pojď. Jdem, jo? To musíme dokončit, piče. Nepůj. Ty vole, nejsi tam. Krtene, vyjebaný. Dobrý. Nepůj. Pojď, Ty vole, ne. nevím kam.
dement. Ty jsi dement. Ne. Líbu, jdu spát.